Dobrý den, dneska si uděláme kuře à la bažan, tedy kuře na způsob bažanta. Mám tady cibuli, mám tady kuře, mám tady slaninu, divoké koření, máslo a to je asi skoro všechno. Takže začnu kuřetem. Takhle tohle to můžeme useknout, ale taky nemusíme. Teď si připravím slaninu, tady mám kůži, tu samozřejmě už si hodím takhle do hrnce. No a kůže našpikuju. Tam. Já myslím, že takhle 3 kousky do každého, že budou stačit. Tak, ještě to druhý. Tak, teď to osolím. Vezmu z obou stran. Opepřím. No, aby to bylo zajímavější, tak to takhle. Ne, zajímavější, aby to bylo, aby jsme to pak už nemuseli tu šťávu hustit, tak to takhle zlehka popráším moukou. No. A budu krájet cibuli. Takže cibulku mám nakrájenou. No a teď si tady nakrájím pár. To myslím, takhle bude stačit. Na takové hezké kostičky. Tak do kastrolku si dám kousek másla. Máslo nechám rozpustit a pak tam opeču na tom ty kuřata. Takže takhle to tam dám a z obou strany opeču. Vidíte, mám tady kousek té slaniny, to se mi tam krásně taky vypeče. Tak už chvilku počkáme, opečem to pomalučku z obou stran a můžeme pokračovat. No. Takhle to otočím a opejkám z druhé strany. Tak takhle to bude stačit, mám to opečený. Teď tam přidám slaninu, nechám ji rozpustit, no a přidám tam cibuli, potom. Hop. No a cibulku zase takového lehce růžová. Potom tady mám připravený koření, protože je to à la bažan. Tedy jako bažan, tak normálně se to dává, že se to tam prostě nasype. A potom se to i s tím kořením servíruje, že to v té šťávě zůstane. No, já tady mám i takovejhle ten na čaj, že jo, takže do toho se to dá taky dát. Pokud byste si to nechtěli z toho vybírat, ale já to dám prostě klasicky. Protože když se dělá bažant, ne kuře a la bažant, ale bažant, takže oni jaksi ocenějí i to, že takový ten důkaz, že to je střelený bažant, takže jsem tam občas i v tom mase brokly jsem tam, že jo, takže je to taková zvyklost, takže já to udělám klasicky. Tak, už to začíná barvit, takže tam můžu takhle hodit to koření. No, pepř, popkový list, nový koření, hop tam s tím.
No a teď tu cibulku s tím kořením a slaninou takhle trošku zalaju. Přidám do tohoto kuře. Samozřejmě i všechnu tu šťávu, která po něm zbyla. No a při 170 stupních, spíš teda, co jsem řekl, 170, no 180 stupních, já myslím, že za 3/4 hodiny to bude pečený takhle bez pokličky do trouby a za chvilku to bude tak. No a občas se to takhle musí přelejt, no a zase tam ještě dám trošku toho vývaru na podlití. Takhle dvě malé nabíjačky. No a pečeme dál. Tak vidíte, takhle hezky to vypadá. No a budeme nadávat. Tak to pár brambor. No, možná ještě jeden, kdo bude chtít, taky si přidá. No, a teď tady mám to kuře. Takhle to poliju tou šťávou. Samozřejmě i s tím kořením a se vším všudy. Protože takhle se to prostě servíruje. Tak, kuře a la bažan. Ať vám chutná. Ještě moment. Ještě tady mám petrželku, tak to ještě trošku vylepším. Tak.